Vítám vás, diváci, mé jméno je Jorsk. Mé jméno je Blair. A jdeme vám říct něco o novém filmu Solo, Star Wars Story, který právě běží v kinech. A který jsme my před pár chvílemi viděli. Přesně tak, tohle video zrovna natáčíme v kině. Viděl jsme už několikrát. Je pravda, že teďka jsem viděl po třetí. Jelikož jsou teď vlastně takový Star Wars akce v kostýmech, protože tady k tomu, že máme sobě kostýmy, takže vítáme každý den sem a tam do kina. A řekneme vám tady o tom, jaký ten film je. A možná uděláme pár porovnání s tím, co jsme předtím věděli o Hanu Solovi a jestli se to v tom filmu trochu liší nebo ne. Jasně no. Samozřejmě budeme se snažit spoilerovat úplně co nejméně, aby i vy jste si to mohli v tom kině pořádně vychutnat. Tak. No tak asi já bych začal tím, protože jako lidi se šli určitě ptát, jaký ten film je, jestli se nám líbil, tak je osobně se líbil hodně. A co myslíš ty, jsi spokojený? Já osobně, pokud bych to měl mít na nějaké škále, protože samozřejmě většina lidí to bude srovnávat s tím předchozím filmem, s tím předchozím Star Wars Story, to znamená z Rogue One. Já osobně si myslím, že ten Han Solo se povedl trošku líp. Trošku líp, hlavně kvůli tomu, že nepopisuje úplně nějaké velké epické události, úplně taková čistokrevná ta Star Wars Story, tak jak dřív měla být. Přesně tak, mně se strašně u těch Star Wars Story líbí to, že ty filmy, každý má jakoby ten svůj nějaký nádech, například ten Solo, lidi říkají, že je to spíš takový western a Rogue One byl spíš válečný film. Zatímco ty epizody 7. a 8. si jdou takový tím epickým epizodním dějem, takový v tom obřím měřítku. Přesně tak. A co si myslím, tak asi bych to nedokázal srovnat, říct co je lepší, líbí se mi oba. Asi už je díky tomu, že každý ten film je trošku jiným stylem vyprávěný. No. Ten film, tak jak je dělaný, je opět dělaný pro fanoušky. Jak v tom Rogue One byly takové ty pomrknutí po těch fanoušcích, po těch postav, které my známe, po věcech, které známe, jsme o nich slyšeli, tak to Hana Sola je to ještě hlouběji. Je to ještě větší měřítko a jde to tím hlouběji stylem, že vlastně to pomrkávání není jenom na filmy, ale na celé Expanded Universum. Jak vlastně na původní, což je teď Legends, tak na ten nový kanon, čili co se počítá jako komiksy, seriály jako Rebels, Clone Wars a knížky. Přesně tak. Bylo to plno. Jako za mě tam byla spousta úžasných momentů, kdy nebudu teda říkat přesně které, ale řeknu, byla tam pomrknutí třeba po PlayStationové hře z roku 97, co opravdu osobně nečekal. Je tam docela jedno velké cameo, o kterém bychom se trošku měli pobavit, ale zase neříct, o koho jde. Přesně což tak. Bude asi trošku složitější. Bude to složitější, ale já si myslím, že díky tomu cameo, tohle je vlastně první film, že díky tomu cameo, jako ten film nám ukazuje, že teď ty filmy jsou opravdu na stejné úrovni jako všechno v novém kanonu, jako knížky, komiksy, že tímhle s tím cameo vlastně se propuje po všechno dohromady. Přesně tak. To předtím nikdy v takové míře nebylo, přešel filmy. Přesně tak. Jako opravdu, jako ten hran Ron Howard, ačkoliv se mluvilo o nejrůznějších produkčních problémech během natáčení, tak si myslím, že celkově... Výměna vlastně režisérů. Přesně tak, došlo výměně režisérů, takže vlastně ten film jako takový se dostal, nebo působí krásně jako celé, působí jako něco, asi u čeho, co by měl každý fanoušek Star Wars vidět, a zase není to něco, u čeho by ten fanoušek Star Wars měl začínat. Že jak jsme zmiňovali, je to tam spousta takových těch easter eggů a pomrknutí po fanoušcích. Obrovské množství. Určitě se lidi budou ptát, že vzhledem k tomu, že vycházejí tyhle ty solo filmy jako Rogue One Solo, tak jak pořeji se na to mají koukat? Podle mě právě fanoušek by měl začít asi na těch klasických filmech a tohle si pak pustit jako doplňující materiál. Přesně tak. Jakože za mě, kdybych já měl navrhnout, tak bys měl koukat 4, 5, 6, 1, 2, 3 a potom vlastně pokračovat s těma epizodama. To znamená 7-8, příští rok tou 9. To uzavřou pravděpodobně. A pak si to doplnit právě tím Rogue One a tím Hanem Solem. Takovýma těma třešničkama na tom dortičku, které prostě vyplní ten prostor. A myslím si, že po těch filmech pak ty diváci budou chtít třeba vidět ty seriály a to ostatní, takže... Přečti si ty knížky, které určitě jako k tomu dodávají ještě daleko větší hodnotu. Co se týká těch událostí, které vlastně v tom filmu vidíme, tak ano, můžeme říct, že se dočkáme spousty
takových těch epických setkání a těch epických událostí, o kterých jsme dřív četli třeba v těch knížkách. Přesně tak. Ano, jako ten děj samozřejmě celý tady to filmu je trošku jiný, než kdyby se ho měli porovnat s těma knihama, s tou trilogií o Hanu Solovi. Na druhou stranu, jak jsi říkal, jsou tam hromady pomrknutí na to, nebo některé ty věci, co se staly tam to taky, ale trošku jinak. Ale jsou tam, by se dalo říct. Třeba, jako, pokud se vezmeme jako Expanded Universe, tak byly malý spoiler, samozřejmě většina z nás viděla Han Solo letí ve Falconu a mluví se o Kesselské cestě, to znamená za 12 parseků. Kessel Run anglicky. Přesně tak. A je to taková věc, která se s tím Hanem Solem pojí a vlastně ve všech těch epizodách, v různých knihách a podobně. Ale vždycky jsme jenom slyšeli, že Han Solo je frajer, protože udělal Kessel Run za 12 parseků. A poprvé vlastně tady ten film nám jako by to umožňuje vidět, jako co se tam děje a jakým způsobem to dokázal. Jo, že najednou v těch původních překladech, jak se to překládalo jako Kesselský závod. Což bylo chybný. Už před pár lety jsme viděli, že ano, že ten překlad nebyl jako úplně v pořádku. Ale jako například tohle je věc, která kdyby jde trošku hloub, než Expanded Universe, které bylo předtím. A co pak jako takové ty další, kdyby takové ty epické momenty? Tak jak, no, můžu něco říct? Tak jako epické momenty, jako co jako asi všichni čekáte, že v tom filmu uvidíte, jak Han získal Falcon, jak se seznámil s Landem, s Chewiem. A víceméně to je jasný, že ten film na to poskytne, že jo? A myslím, že všechno tam funguje dost dobře a je to tam hezky jako znázorněný. Přesně tak. Přesně a tak. Prostě k těmhle momentům dopomůžou postavy, které jsou tam vlastně nově představené a fungujou, všechny ty postavy fungujou a jsou fakt zahraný dobře. Jo. A co se třeba může, co třeba můžeme prozradit je to, že ačkoliv by někdo mohl čekat, tak ta role toho Impéria tam není tak velká. Že opravdu, jak jsme říkali, je to fakt jak kdyby na pozadí takových těch velkých událostí a spíš tam řeší nějaký menší lokální konflikt. Je to třeba kdyby gangsterka, western, ano, tomu je to slova smysl. Na druhou stranu si myslím, že Faust Imperial se taky přijdou na svý. Určitě. Minimálně odláště jedné poměrně dvě epické scéně, kterou vlastně pak je vidět v trailerech. Můžeme se ještě zaměřit na hudbu, protože ano. Hudbu nedělal John Williams, dělal to už jen pár skladeb. Ale udělal hlavní motiv Hana Sola a zbytek dělal John Paul. A myslím si, že jako John Paul to znal úplně výborně, že bych řekl, že celkem jako to ani není poznat, že tam ten Williams není. Ta hudba se mi líbila a myslím si, že jak říkali, že John Williams bude končit po devítce, že už pak dál nebude skládat, tak si myslím, že ho budou schopni nahradit jako dalšími skladateli úplně bez problémů. Že ty filmy tak tolik neutrpí zase. Že vlastně s využitím těch motivů, které on už složil, s nějakým menším remixem. Jako ano, i tyhle ty motivy vlastně hodně zazní v tom filmu. A jsou to opravdu takové ty klíčové scény, kdy vám naběhne ta husí kůže a říkáte si ano, tohle jsem tady přesně v tu chvíli potřeboval slyšet. Aby vám to dodalo ještě víc té hloubce té chvíle. Já bych ještě poznamenal, že vlastně on celkově stát skoro ve všem ten film pomrkává na to Expanded Universum, už jen to, že tentokrát jsou tam stát skoro všechny planety, které se nějak v Expanded Universu objevily, že nejsou vymyšlený nový, což je úplně luxusní. Vidíme to poprvé Kolejny v nějakém filmu. Ano. A stejně tak, že vidíme ve filmu Kessel, který předtím byly to v knihách, v komiksech a v Rebel. Přesně tak. Plus je tam několik planet, o kterých nevíme ani jak se jmenují v současné době. A pak tam byla ta planeta, možná si pamatuješ ten název, která byla v té knize, která byla prostě tak nějak první z Expanded Universa. Splinter of Mind's Eye. Ano. Ale na tu planetu si opravdu už nespomenu. Nespomínáš taky ale název. Ale vím, že tam někde byla, možná nebyla to ta dokonce ta bahnita, nebo to být ona? Mohlo by to být ono. Mohlo by to být ono. Jako odpovídalo by to tomu bahnitému prostředí. Ale to nevykládal, jako co bylo na bahnitý planetě, protože to si musíte užít sami. Tak jako za mě určitě ten film, jak jsem říkal, není věc, kterou byste měli začínat. Je to film, který vám doplní ty události. A samozřejmě jedna z těch velmi jakoby kontroverzních otázek byla, jestli to nové přeobsazení, dalo by se říct, jestli nové obsazení těch klíčových rolí. Co si jako ty třeba myslíš zrovna vlastně o novém představiteli Hana Sola? Hele, o novém představí Hana Sola, všichni ještě před tím filmem na ní strašně nadávali a začalo srovnávat s Fordem a že prostě na Forda nemá, že mu není podobnej, ale v tom filmu mi nepřišel v finále tak hroznej, naopak on toho Hana Sola vyobrazuje prostě, když byl mladý, nemůže ho srovnávat s tím Fordem, protože tohle je vlastně Solo z mladých let, kdy ještě nedospěl vlastně do toho Sola, kterýho my známe z epizody 4, takže
je fajn, že ho hraje trošku jinak, ale zároveň pořád si myslím, že v tom ten solo je dost vidět. Jako za mě je to opravdu i o tom, že vlastně kdyby události, které my v tom filmu vidíme, se odehrávají 10 let před epizodou 4. To znamená pořád, kdyby ta postava má kdyby 10 let vývoje ještě před sebou. Ano. A ještě ano, vidíme nějaký ten jeho vývoj i v tom filmu postupný. Ne tak jako úplně výrazný, ale pořád, jako jak je to zahráno, je naprosto úžasný. Za mě třeba velký plus je Jonas Suotamo, který vlastně hraje právě Chewieho. Hrál ho vlastně už v epizodě 8. A je to vlastně člověk, který se na tu roli opravdu připravil dlouhodobě, vlastně už právě od epizody 7 a vlastně přebral ty otěže od Petra Mayhewa. Tady je to o to víc vidět, protože fakt jako hraje ho celou dobu, gesta, pohyby, to všechno opravdu kdyby sedí a nemáte pocit, že to je čují, že opravdu, nemáte pocit, že ho hraje někdo jiný než Peter Mayhew v podstatě. A co si myslíš třeba tady o Lando? Lando je v podstatě, jak to říct, ne, Lando je opravdu Lando, tak jako v podstatě známe z té epizody 5. Je, jdeme tomu, opravdu mladší, je takový méně ostřílený, ale v podstatě je tam spousta, taková pěkná analogie na můžeme říct. Je tam pěkná analogie na scénu s přistání v oblečeném městě v epizodě 5. Ano, fajn. Což je úplně úžasné. A stejně tak je tam úplně perfektní scéna, která částečně paroduje taky jednu z nejromantičtějších, jednu nejklíčovějších scén právě v epizodě 5. Takzvané I love you, I know. A takových scén je tam podle mě víc, který odkazují na některý a zároveň tomu dávají jakoby tu hloubku a ten smysl, proč se to tam třeba v té další epizodě dělat děje. Přesně tak. A osobně Lando se mi taky strašně líbil a myslím si, že ten herec podle mě musel taky študovat tu postavu, protože ano. Opravdu má ty pohyby, má ty gesta a i to vyjadřování. Jo, vlastně i ty gesta, jdeme tomu s těma rukama, jak si vlastně hladí obličej případně, nebo si tváří zamyšleně. Je to jakože opravdu, na tomhle tom filmu jde cítit to, že to bylo děláno fanouškama pro fanoušky. Samozřejmě za velkého rozpočtu, s velkou pompézností. Jediná škoda teda z mého pohledu je to, že by tomu filmu dle mého nebyla věnována tak velká propagace, jak by se zasloužil. A přitom podle mě by to nebylo na škodu. Každopádně myslím si, že film si užijí i lidi, co jsou fanoušci, samozřejmě nepochopí hromadu těch odkazů, ale ten film sám o sobě podle mě funguje taková akční sci-fi oddechovka. Určitě. Která má celkem rychlej spát, pořád se tam něco děje, běží to rychle kupřu, pořád to má takový rychlejší tempo než Rogue One dokonce. I to myslím dokonce, má to i kratší stopáž. Má to i kratší stopáž. Takže za mě určitě Hanso je perfektní s ním, který sedí do toho Star Wars univerza, má tam své místo. Já se jenom těším na to, co vlastně dalšího nám na konci se otevřelo, z jaké další příběhy vlastně uvidíme, ať to bude v tom filmovém, nebo i v tom knižním, komiksovém, nebo i tom seriálovém univerzu. Přesně tak, musím hlavně držet palce, aby to všechno vyšlo, aby nám točili ty filmy a ty seriály dál. A já jsem taky zvědavý, co bude další jakoby solový film tady ze Star Wars, jako Star Wars Story uvidíme další. Spekuluji si teďka o dvou. Ano. Aktuálně se spekuluje opět o Bobu Fettovi, že by mohl být. Teďko znova začali o to. Ano, přesně tak, před pár dny zpátky renomované hollywoodské weby pro Lacy Bill, že by údajně měl být Boba Fett. Ale zároveň prokluzují informace o tom, že bychom se měli dočkat i toho Obi-Wana Kenobiho. Takže to jsou asi nejvíc jakoby kandidáti na to, co by mohlo být dál. Minimálně podle fanoušků, minimálně podle nejrůznějších drbů a údajných úniků. Samozřejmě myslím si, že takový to největší odhalení zase přijde na Star Wars Celebration. Doufáme, že i dříve, že nejbližší Star Wars Celebration bude příští rok v dubnu až, takže to je ještě pořád docela dost. Takže možná odhalení už je co víc. Doufejme. Tak jo, my se s vámi loučíme a doufáme teda, že za ten film zajdete, protože my si myslíme, že za to opravdu stojí. Určitě.